21. do 28. října si můžete zasoutěžit v turnaj chat, který je sponzorovaný Huawei. Hrajte se svým četařem stejný tank, zahrajte luxusní bitvu a vyhrajte chytré hodinky, godlike nebo touchgear balíček. Více informací na Discordu v sekci turnaj chat nebo ve videu, které vyšlo pár dní zpět. Moc krát děkuji Huawei za sponzorování tohoto turnaje a my pokračujeme. Představujeme vám návleky na prsty touchgear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa a jelikož je tady je další pátek, tak se podíváme opět na shop, co nám tam přibylo za poslední týden a jestli se něco vyplatí koupit, nebo jestli to stojí, jakože zaviliš. No, jdeme na to. Uh, je tady dosáhla hodně věcí, je tady hodně uh, věcí s tou helovickou tematikou, to je se na to dneska všechno detailně podíváme a jsou tady i velmi zajímavý stroje, některý koupitelný i poprví za goldy, takže jdeme na to. Uh, máme tady novou záložku Merchan, uh, merchant stol. Tady jdou v podstatě koupit ty klíče na ty bedny na uh, nový Halloween uh, tank. Pak tady jdou koupit uh, legendárky na nový uh, Halloween tank, na toho Faraoha. Uh, jo, to prostě záleží na vás. Uh, buď chcete třeba otvírat bedničky na ten tank, pak je tady ta možnost, nebo chcete koupit legendárku, nemusíte to uh, k tomu vám tak nějak nemám co říct. To je prostě hodně, hodně pouze uh, jen a pouze subjektivní. Máme tady Drákula a Helsing Arsenal, dva balíčky, oba, oba pět doláčů a uh, máte tam prémko, prémiový účet, násobky, boostry a příkaz. Když ty příkazy postupně splníte, tak dostanete pozadí právě toho tanku, uh, kterýho se týká ten balíček, takže tady je Drákula Arsenal, pak je tady Helsing, Dra uh, Helsing Arsenal. Pokud jste někdo uh, Helsing nebo Dracula Enjoyer, tady ty balíčky jsou potom pro vás. Úplně novej attachment, který ještě nikdy dřív nešel koupit a to je Soul Conductor. Uh, trošku mi to připomíná Trashe z LOLka, co hráte LOLko, tak víte. Vypadá to takhle. Uh, vám z tanku vyletí duch, držíc, lampion plný duší. Vypadá to asi docela cool, vypadá to docela zajímavě, uh, tak jakože... Um, je to, je to pěkně udělan, co se týče jako uh, grafiky, designu, je to, uh, je to fajn, ale otázka je, jako jestli uh, chceme mít na tanku, nebo jestli chcete mít na tanku takovýhle attachment, uh, jsou ty attachmenty velmi drahý, buď 5 za 10 dolarů, nebo tady je balíček jednoho za 4000 goldů, nebo jednoho za uh, 3 dolary, takže to je taky velmi, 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 subjektivní, jestli chcete uh, nějaký attachment s helovínskou tématikou. No a už jdeme na tanky. Máme tady velmi zajímavý balíček, na který se mě ptalo strašně moc lidí na streamu. Sučko a Škorpion. Dopředu říkám, tady ten balíček je 10 z 10. Koupil bych opravdu. Za 17,5 tisíce goldů dostanete dvě, jedny ze dvou, nebo dvě, jak to říct, jsou prostě osmičkový TDčka a zrovna Škorp a Sučko tak jsou jedny z nejlepších. Nebo aspoň co se týče jako prémiových tanků. Škorpion, naprosto famózní stroj který se dá hrát jako metko, plně otočná věž, velmi štípavý, dělo se 460 alfa a velmi dobrou penetrací, takže není potřeba goldit, takže ten stroj krásně vydělává, ale nemá moc kamobonusu. Na druhou stranu, sučko, tak má hodně velký kamobonus, má hodně troll armor, nebo takhle, ten stroj je úplný papír, ale jsou tady plošky na vrchním plátu, kde dokáže ten stroj bouncovat úplný nesmysly, nemáte teda plně otočnou věž, máte mi jenom... Uh... 45 stupňů na každou stranu, taky 460 alfa, taky obrovská penetrace, taky dobrá pohyblivost. Tady ty stroje oba můžu doporučit v tom blíčku, ke každému tomu stroji je legendárka, tady nějaký avatar a 25 násobků ke každému plus příkazy. A, takže pokud jste třeba hráči TDček nebo chcete nějaký opravdu dobrý prémiáky, který vás budou bavit, s kterýma není zas tak těžký nastřílet damage, a který budou krásně vydělávat, tak tady ten balíček je opravdu worth. Já kdybych ty stroje neměl, tak tady ten balíček kupuju uh, úplně nahned. Titan 54D. Úplně nové no, novej stroj. Ten stroj šel už získat uh, před nějakou dobu z bedniček. Je to velmi, velmi zajímavý osmičkový metko uh, té Wargaming provenience. Co je na tomhle stroji extrémně zajímavý? Že má úplně speciální spotřební doplněk. Uh, ten když zapnete tak se vám přidá armor. Je, je to opravdu tak, jak říkám, vy to zapnete, on se vám přidá armor. Můžete v následujících dnech čekat uh, detailní video na tenhle ten stroj. Uh, je to velmi zajímavý tank. Opravdu velmi zajímavý tank. Uh, asi nejjednodušší bude, když si počkáte do zítra na to videjko, kdy ho uh, detailně zrecenzuju a uh, ukážu vám nějaký gameplay. Uh, blbě se hodnotí takhle. Jde o to, že tady, jak máte ty oranžové plošky na tom vrchním plátu a tady ty plošky na té turetě, tak ty se právě jako zapínají a vypínají, zasouvají, vysouvají podle toho, jestli máte zaplej ten spotřebák. Uh, je to velmi, velmi zajímavý stroj, jestli chcete nějaký osmičkový metko, který dokáže mít hodně dobrý armor. Schválně říkám, dokáže mít hodně dobrý armor právě díky tomu spotřebáku. A nebo jenom chcete tank s unikátní mechanikou, kterou žádný jiný tank ve hře nemá, tak tenhle ten stroj je právě pro vás. Uh, jinak osmičkový metko, uh, dá se s ním vydělávat, samozřejmě není to úplně žádná hitparáda, co se penetrace týče, v devítka budete potřebovat goldit, ale je to rozhodně zajímavý stroj. Za 15 000 goldů, no, není úplně levný, spíš by řekl, že to je dost drahý, ale to jsou vždycky tanky, které jsou nový a jsou poprvé dostupní za goldy. V tom balíčku ještě tady máte nějaký uh, bedničky s překvapením, zase nějaký avatar, plně vybavený tank, stání v garáži, tak to už všichni známe. Tankenstein za 2,5 tisíce goldů. Toto je bargain, tohleto je uh, velmi, velmi levná cena. Uh, pamatuju si doby, kdy Tankenstein byl ve velmi těžkém eventu, uh, někdy v roce 2016, 15 něco takového, teďka je za 2,5 tisíce goldů. Um, Tankenstein, stroj Helovínský, uh, který je v podstatě zmutovaný z různých tanků, podvozek ty grapé, uh, výjež 4 čtyřky, nebo stokový kávé 4 nebo kávé trojky, KV čtyřky. Uh, a máte dvě děla, máte možnost si dát buď dílo z T29ky, anebo z SU-100Y. To znamená, na tom velkém děle máte Goldy, který mají menší penetraci, ale větší alfu. Ten stroj je asi docela v pohodě za tu cenu určitě, pokud uh, máte rádi sedmičky sedmičky nebo nějaký takovýhle vymyšlený tanky, tak s tím balíčkem neuděláte chybu, je tam attachment uh, netopíru, Pět nějaký pětinásobky, opět nějaký avatar. A poměr se na výkon je tady velmi dobrý. Bedkompany, bedničky, uh, bedničky skipnu, jo, já už ty bedničky v těch šopech nebudu moc rozebírat, bedny, kde jsou uh, všechny halloweenské tanky, které kdy byly vydaný, uh, nějaký pozadí, nějaký avatary, nějaký attachmenty, jo, tohle to není nic pro mě, A uh, případně se to může každej uh, rozkliknout sám a případně zkusit sám, nedoporučuji, jsou to bedny, uh, je to gamble a můžete za velký peníze dostat absolutně nic. Gold generátor, uh, jsou tady tři balíčky s goldama který obsahují úplně nový kamo, uh, Ancient Artifact, vypadá takhle, ta kamufláž se mi asi, bohužel, úplně nelíbí, ale někomu z vás se třeba může líbit, pokud potřebujete nějaký goldy, uh, tak si můžete koupit goldy jak k tomu dostanete, dá se říct, kamufláž zdarma. Uh, takže to bychom měli, tady uh, Merchanta a jdeme dál. Uh, klasický týdenní low tier balíček, za čtyři doláče uh, dva trojkový kolektory, oba jdou prodat za goldy, a když si to rozklikneme, tak PZ2 ječko jde prodat za 1000 goldů, T15 za 950. To znamená, že můžete tady ten balíček koupit, prodat ty tanky, udělat si to v podstatě 2000 goldů za 4 doláče, což je za mě rozhodně worf. Bedničky, klíče, to nás nezajímá. Objekt 260 za 25 000 goldů. Tohle je velmi zajímavý stroj, hodně lidí. Je toho názoru, že ten stroj je špatný, protože to je hevina bez armoru. Já si myslím, že to je velmi dobrý tank. Uh, je to hevina bez armoru. Ono to máte, ono to vypadá jako je 7 ale nemá to fakt ten armor. Uh, spodek je kompletně papírový. Tureta, i když to vypadá, že má jako 265 mm, tak i ta tureta je velmi papírová. Uh, většina desítek je vás schopná probít goldama. Každopádně uh, 260 kombinuje skvělou pohyblivost, tím myslím 50 km za hodinu maximálku. Velmi dobrý jelo se 420 alfou a velkým DPM, ten stroj má 3000 DPM, nebo něco kolem toho. A pokud se tenhle ten stroj nehraje jako hevina, ale spíš jako metko a hrajete proti metkám, tak dokážete být opravdu, opravdu strašně moc silný. A díky té pohyblivosti je velmi verzatilní a jste schopni lítat po mapě a uh, tahat uh, dnešní jako rusáky na evropském serveru. Za 25 000 goldů desítka by nějaký mystery boxy, legendárka, dýňový avatar, který nevypadá úplně špatně, já to nemám rád moc tady ty avatary. A 35 násobků, ještě příkaz, poměr cena výkon je asi v pohodě. Je tam to hodně, samozřejmě, kdybyste chtěli koupit ten tank bez těch všech serepetiček kolem, tak je tady ta možnost za 17,5 tisíce goldů. Uh, takže to by byla 260. Klíče, husy, po tisíce goldů, osmička, sedmička husa, pokud máte rádi pomalý americký Haldown heviny, asi chybu neuděláte. E, osmička a sedmička, k tomu ještě věci za 7500 goldů, poměrce na výkon asi celkem OK. Ale sedmička a husa si nemyslím, že je objektivně dobrý tank, ten stroj jediný, co má také armor. Ta osmička už není vůbec špatná, ale je to prostě pomalá plečka. E, mě ten stroj nebavil, ale není špatnej, věž e, je víceméně neprobitelná, nebo je probitelná, jsou tam weak spoty kolem mantletu, ale je velmi těžce probitelná, vrchní plát je velmi těžce probitelný, máte 10 stupňů deprese a dělo z americký T-34, to znamená i v devítkách nemusíte zase tak často loadovat goldy. A problém u tady těch u obou je extrémně slabý bok, že trošku silnější hečkva jsou schopny párat do boku. Na to je třeba si dávat pozor. Ale opět jsou tady k tomu attachmenty, je tady, je tady netopír, je tady dýně, nějaký kamufláže, nějaký pětinásobky. Asi v zásadě proč ne? bedničky na Joha, na Joha už bylo separátní videjko, k bedničkám se vracet nebudeme. Tady jsou nějaký další balíčky, jo, to jsou ty balíčky, které by byly nahoře s těma goldama, goldy a kamufláž k tomu. Záleží asi hodně na vás. A pak jsou tady uh, jenom ty tanky. Samozřejmě ty tanky, uh, to sučko i to škorpy, si můžete koupit i separátně. Škorpa 10 000 goldů, sučko 8,5 tisíce goldů, k tomu máte jenom stání v garáži. Kdybyste třeba jeden měli a chyběl vám druhý, nemusíte koupit celý bundle s oběma, zbytečně to přeplatit, můžete si koupit jenom ten tank, takže to uh, záleží na vás. Můžete si i titána koupit samostatně, uh, tam sice ušetříte jenom 2,5 500 goldů, takže pokud chcete toho titána, tak bych si připlatil na těch 15 tisíc, protože tady jsou ty goodies a z tí, jako z té bedny vám pravděpodobně spadne něco, co je worth 2,5 tisíce gudů, nebo taky nemusí, takže to je hodně subjektivní, ale může vám klidně padnout certifika na tank, takže vlastně koupíte tank a pak vám ještě padne nějaký jiný. taky velmi subjektivní, velmi záleží kolik máte zdrojů a jestli chcete třeba otvírat bedny. Uh, uh, Goldy, tady není nic novýho, esport uh, tanky nebo esport balíčky, ty jsou tady uh, vyměněn. o tom jsem se bavil, tak jenom velmi v rychlosti, od příštího videa už je necháme být. 4 Waffenträger, sedmičkový německý TD se zásobníkem a plně otočnou věží, velmi zajímavý stroj, velmi zajímavý stroj. Uh, tyhle ty coiny se získávají buď hraním turnajů, nebo hraním rankedů na vyšších elech. To znamená, že pokud hrajete rankedy nebo turné, um, podívejte se, jestli náhodou nemůžete uh, si koupit tady jeden z těch balíčků. Případně ve skladišti to půjde taky někde čeknout. A pokud chcete nějaký třeba srandovní sedmičkový TD na hraní, který opravdu není špatný, tak toho štejra můžu uh, rozhodně doporučit. Tok, úplně skip a uh, tady jsou pak nějaký balíčky, uh, nějaký kamufláže, nějaký certifikáty. Uh, asi pravděpodobně většinu z vás bude zajímat právě ten štejr. Takže to by byl štejr a uh, klasický týdenní bedničky. Ty já si tady otevřu a tím nepletu se končíme, protože pak už tady jsou jenom bedny a bedny a další bedny a další bedny. A, další bedny a myslím si, že klíče jsem tady skypl Takže tak, tohle to by byl shop na tenhle ten týden. Uh, asi to nejzajímavější je ten škorb s tím sučkem a uh, potom. Ten titán, já jsem teď úplně ztratil ty stroje. Tady uh, tady sučka, uh, sučko a škorp, anebo ten titán, anebo ta 260. Tady ty stroje, uh, tady nad těma strojem bych přemýšlel, pokud uh, nějakým způsobem toužíte po něj uh, koupit nějakého prémiáku. Uh, je to docela pěkný, hevina. No, je pravda, že ta hevina je fakt spíš metko, takže, uh, ale jako to své si tady najde i medium hráč, i heavy hráč. Svým způsobem ta 260 jde hrát jako hevina, ale je třeba dbát na to, že opravdu nemáte zas tak dobrý armor. A tady ten titán, ačkoliv té je metko, tak jeho armor se taky kolikrát tváří jako hevina. Uh, takže tak. Dobrý, to by bylo všechno z tohoto videjka. Můžete mi do komentářů napsat, uh, co jste třeba koupili, co vám přijde nejzajímavější. Nezapomeňte, že ode dneška, kdy to videjko vyjde, to znamená 21. až do 28. probíhá na mém Discordu turnaj chat. Uh, buď je na to separátní video, pár dní zpátky vydaný, anebo se podívejte na Discord do sekce Discord um, turnaj chat. Tam jsou všechny pravidla, jak se zapojit, jak se, jak se zúčastnit. Jsou tam rozepsané výhry, takže jste si to můžete když tak najít a přeji vám hodně štěstí, pokud se zapojíte do turnaje chat. My se vidíme u dalšího videa, moc krám děkuji, že jste koukali v popisu všechny potřebné odkazy a my se vidíme u dalšího videjka. nebo. Jste... Zatím ahoj.